myslím, že oba ty příspěvky byly podnětné. Je zajímavé, jako ještě bych dodal k tomu, co říkal Milan o té energetice dneska ve Spojených státech. Vlastně 40 milionů obyvatel je zásobováno z družstevních sítí a z družstevní produkce, přičemž teda na Aljašce je to až 90%, které jsou financované z družstev. Ale zase, tak jako známe družstva je u nás, ne všechny ty družstva fungují úplně na tom jako opravdu družstevním principu, a některé jsou taky jako spíš ty lokální producenti, bude vlastně to, co jsi mluvil o těch lokálních producentech, jsou často také pozůstatky družstev, které elektrifikovaly ve 20. 30. letech německý venkov a německé regiony a vlastně potom se transformovaly do nějakých jako akciových společností. A tady jenom jako možná položím hned ten dotaz pro vás oba, jak to vnímáte, to nebezpečí, na které se upozorňuje i třeba při nemocnicích a dalších, že vlastně ty města vytvoří akciovou společnost. Jo. A jak se o tom mluví, že to vlastně za jako první krok do nebezpečí, že se to zprivatizuje. Jako jsme to viděli s uhelnými akciemi na severu, že hned v 90. letech ta Koláčkovo akci, že diskutoval akcie Mostecké uhelné a další. Takže já bych to vzal postupně obráceně. Pavle, jestli se tomu chcete vyjádřit. Ne? No, já se vnímám, že to nebezpečí je velké, tam právě já se jakoby snažím už dlouho vymyslet metodu, jak ty technické služby, které teď nyní provozují tu větší část té kanalizace, budou provozovat, to jsem ještě neřekl, i část vody, protože stavíme nové vodovody do nových jakoby rozvojových lokalit a ty už budou provozovat, protože už budou naše tak, a nebudou vázány smlouvou, tak už budou provozovat technické služby. A stejně tak je to teplo, kde to je skutečně lákavé, protože tam je obrat na to malé město 5000, je tam obrat 18 milionů korun, což jakoby při 10% tom zisku, který jakoby je přijatelný pro regulátora, je to velice zajímavé pro ty komerční subjekty. Samozřejmě tam teď tam jakoby zisk není, ale mohlo by tam být. Takže to je samozřejmě velká otázka, je otázka, jak to udělat, protože i to družstvo samozřejmě lze zprivatizovat a nebo vytunelovat tou formou jako ty vaky, že jo. Tam byly sice zlaté akcie, že se nesmělo a nesmělo se to prodávat jakoby těm subjektům někde. A potom to potom postupně rozvolnili stát, ale vždycky to lze, nevím, jestli nějakou obecně prospěšnou společnost. Asi to nebude jenom právo, bude potřeba k tomu ty uvědomělí občané, aby to nedovolili. Já nechci. No určitě. Já pokládám tuhle otázku za úplně kardinální, protože můžu to uvést taky na jednom konkrétním případě tady vlastně se Středočeského kraje. Tady je obec, která se jmenuje Knižice. A ta teďkon se rozhodla s těmi několika obcemi, ona je vlastně na kousek za Pardubicema vedle městce Králové, sousedí s Hradeckým, vlastně poslední krajový katastr Středočeského kraje, sousedí s Hradeckým krajem už, a tam teda neprivatizovali tu síť, i když jako prostě, já jim stále říkám, že by to bylo jako to pravé ořechové, ale oni jsou vlastně energeticky nezávislí. A je neuvěřitelný pozorovat, jak to ty lidi v té obci vlastně nakoplo tohle. Oni nezůstali jenom u té energie, u té elektřiny, u toho tepla. Oni si uvědomují, že to je jedno, je to asi úplně nejdůležitější, je naše mysl, naše vědomí a tyhle ty věci. Ale z těch hmotných věcí je ta energie skutečně to podstatné. Nemáte energie, nebude mít nic. Že? To jsme říkali už na začátku. A oni tam chtějí dělat prostě speciální školu a chtějí tam prostě dělat výukový centrum a chtějí tam pěstovat vlastní zeleninu a využít odpadní teplo na to a ono. A já jsem jim dokonce poradil teď, že to teplo můžou prodávat v takovém jako distribučním zásobníku, že tam nemusí natáhnout roury. A oni říkali, to je výborný, tak my se o tom začneme bavit a budou to svým teplo z té bioplynové stanice, která vlastně zásobuje teplem a elektřinou. Teplem asi 60% elektřinu mají jako nadvýrobu, ale posílají to pak do sítě, takže to bilanční, jenom jako v tom je to skutečná a v té elektrice je to bilanční nezávislost. A oni to budou prodávat, tohle teplo, do nemocnice v městci Králové, že? Což může, to je win-win, jak říká Hazel Hendersonová, obě strany na tom vydělají, to je asi to správné. No a já si myslím, že to je prostě věc, kterou se bude muset poprat, protože ten výsledek, který tohle přinese, to je neobyčejný, protože ty lidi mají, ono se to i v jiných řečích takhle řekne, ale v češtině víme, že ta energie, jako teda ta fyzikální veličina, elektrická energie, teplná energie,
ale nějaká jiná, fyzikální, ale je to taky energie těch lidí. My máme teď svou energii, my jsme plní energie, já jsem teď plný energie. Čili na té, o té energie se odráží ještě prostě něco, něco mnohem většího, než jenom vlastnictví těch drátů a my máme svou. A to je taková ta lokální, taková ta správná, ne ta hloupá, hloupá lokálně patriotická, ale ta správná prostě lokální hrdost. My máme teď tady to svý a když by se náhodou něco stalo nebo cokoliv jiného, tak prostě my jsme zabezpečení. A to je pocit, který je hrozně důležitý a na kterým můžeme možná tady v Čechách stavět, protože jsou tady ještě zbytky takového toho kutilství a takového toho starat se sám o sebe a mít ten svůj barák a mít tohle to zajištěný, to je jako dobrý. Takže já myslím, že tohle to je začátek, ta energie, a že bychom to měli potom přesáhnout i teda do dalších veřejných služeb. Do vody samozřejmě, odpadů, do zdravotních služeb a tak dále, ale myslím si, že tou energie je dobře začít. Takže já v té vidím přihlášené, budeme pokračovat v diskuzi, jenom bych rád řekl ty věci k tomu. My samozřejmě tady nejde jenom o dotazy, budeme rádi, když řeknete své připomínky, je to spíš tady na té bázi kulatého stolu. Budeme rádi, když řeknete své jméno, odkud pocházíte a nějaká stručnost, která umožní, abychom se na tom všichni nějakým způsobem podíleli. Takže prosím, tady je první příležitost. Nepotřebuju mikrofon, já budu řvát. Super. Jde mi jenom o to. Já jsem bývalý předseda jezera Volměřice před 40 lety a my jsme tam takové věci už dělali ještě přes Hošovice. Ale neměli jsme tu miliardu od toho Indry, jo, který jak si pamatoval na Čubu, že mu dal včas peníze a teď on říká, že by mohl za 150 miliard rozšířit ty Sošovice. My jsme teda neměli tyhle ty věci, ale to je ten případ Kněžice, tam je zase 120 milionů a on totiž ten předseda, ten starosta, ještě když mohl svobodně mluvit, tak říkal, no ale tohle to my nesplatíme. Jo. No tak musela Skánská tam hodit 40 milionů, aby se místo, aby je ukradla, že jo. A teď takhle to bylo. Čili Kněžice jsou malý pokračování Sušovic. Což je hezký, když je to za státní prachy. To jsme tady dělali všechno zatím od roku 90. To, co se říká pan Milan, to je naprosto správné, že když jsou peníze, tak jde dělat univerzita. To není problém. Ale nám jde o to, že my dneska víme, mě je 80, tak už mám přehled, co je to selský rozum, tak teď jde jenom o to, aby jsme si my řekli, co nás čeká. 3000 obcí nebude mít nic jiného než drahý kotle, který musí koupit do roku 20, budou stát aspoň 150 tisíc, protože to budou vyrábět takový lidi jako Werner a tak dále, tak aby měli větší zisk. Ale to kupovat to budou muset vejminkáři, protože tam topí na těch 3000 obcí, kde není plyn, jenom staří lidé, bývalí seniori, takže my máme všecko už připravené. Je to hodnota asi 17 miliard, čili kam se hrabou Sošovice, ale jde nám o to, aby jsme tam získali jedinou věc. Mladí lidi, čili bude stát metr jakýkoliv půdy pod domek korunu, tak jak je to v Benešově dekretem. Čili to znamená, to, co říkal správně pan Milan, to je obrovská věc, která teď se rozjíždí od roku 2014. Nemusíme dneska aplaudovat někomu nebo říkat, jestli je to hezký nebo ne, ale oni končí dotace pro ty spekulanty s tou půdou od naší milované Evropské unie. Čili když nebude dělat krávy, tak mu nedají dotace na půdu. Ty krávy musí dělat proto, protože už jsme nesoběstační vepřovým, což je nebezpečný pro nás. Tady bylo milion prasat v soukromých, jak se říká, se pěstovali v koupelně, na zahrádce, nebo takovýho. Prostě víte, o čem mluvím, to nejsou, to je švejkovina, ale pravdivá. A teď nám jde o to, že ještě budeme nesoběstační v mlíku, což je už složitější, protože jsem byl třeba v roce 64 taky dva měsíce na praxi jako předseda jezera, tak jsem tam mohl jezdit traktorem ve Francii, tak ty Normandy, jeden člověk dělá 100 krav. Takový ty keci, že jsme u nás byli příkladem Evropy, to můžeme vykládat akorát dneska, protože nám dneska říkají lidi vidláci. My jsme vidláci, už nám nekouká teda z těch bod ta sláma, protože už kombajnem přes rynek nebo přes náměstí nejezdíme, není to potřeba. Čili já bych vám jenom řekl, že to, co tady padlo, to je naprostá senzace. My totiž v těch 3000 vesnicích, které mají od 30 do 50 popisných čísel,
nemají obecní úřad, by ten je jenom jeden. Tak já teď jsem 8 let nahoře, v Ústí nad Labem, a tam je prostě v této obci 14 ožralých a jeden bývalý starosta, který tam si postavil vilku ještě v té době, kdy dělal starostu v tom obecním úřadě. Takže abyste to nebrali, že se něco vyřeší, tady to nevyřešíme, ale my to vyřešíme s těma mladejma, protože nedovedete si představit, jaký mají strašný zájem, aby nedávali milion za pozemek. Těšilo mě. No, já myslím, že bychom měli začít takovým nějakým celkovým přehledem, že tady mluvíme o takových jako lokálních... No, promiňte, že jsem vám to řekl. Čili, jestli máte o tom přehled, když probereme elektřinu, plyn, vodu, teplárenství, jak je stávající podíl prostě toho soukromého tedy sektoru v tom a jaký je teda podíl, kde se to podařilo třeba nějak deprivatizovat a jaká je tendence, no, jestli máte o tom přehled. Já si myslím, že tím máme začít. Komplet to rozkrást. No, třeba víc víme, jak to je v Německu, ale nás zajímá, jak to je tady. No, jasně. V Německu já často zmiňuji, protože ono je předjezdcem, že jo. V mnoha věcech je to určitě nejsilnější ekonomika, náš největší partner, tedy obchodní, nikoliv už tak, jako bych řekl, myšlenkový, protože my se myšlenkově od nich velmi odlišujeme. Ale k té energii tam je to velice jednoduché. A tady jsou ty infrastruktury vlastně dvě, je ta vysokonapěťová trasa, že o tomu se říká přenosová soustava, a ty nízkonapěťový, nebo potom ty, co jak spotřebu, se říká distribuční soustava. Tak ta přenosová soustava, ta je výhradně ve vlastnictví státu. No, to znamená ty páteřní, nebo jak se tomu říká, ty vysoké, ty stovky kilovat, 400, 200, já nevím, o 200 vejš, já přesně nevím to číslo, až do těch 800 nebo 900, jak to jde na západ, tady přes rozvadu. Tak tam to je státu. A potom jsou ty distribuční soustavy a já jsem měl teda velký problém zjistit, čí to vlastně je. Musel jsem to konzultovat teda s ministerstvem. Mám nějakého kámoše, protože jinak bych se nedopracoval si žádný poznání, protože oni řekli, všude na internetu najdete, že jsou provozovatelé. Ale kdo je teda jako vlastníkem, bylo těžký, ale vlastníkem je ta distribuční firma skutečně, či oni, jak píšou, že jsou provozovatelem, tak oni jsou taky vlastníkem, ale pozor, ta distribuční firma má zase další podvlastníky a tam je ČEZ. Čili ten, který byl nařízený vlastně Evropskou unií, ten unbundling, to znamená to oddělení výroby, distribuce nebo přenosu a distribuce té elektřiny, tak to sice bylo tedy splněno, ale takovým klasicky českým způsobem, že vlastně bylo a nebylo současně. Jako v těch pohádkách, jako v těch chytrých horákní. Takže ty distribuční soustavy, to znamená ČEZ distribuce, nebo PRE, nebo já nevím, E.ON a RWE, to jsou všichni, kteří tady, no i ty jsou nějakým způsobem napojený na ten ČEZ. Ale ten ČEZ je zase majoritně vlastněn státem. To znamená, že je to otázka nakonec rozhodnutí státu, kterou všem samozřejmě musíme, pakliže použiju toho slova vybojovat, dost nerad, jo, protože nechci, aby to mělo nějaký konsekvence, tedy, že bychom jim vybrali nějaký klacky. Ale musíme to vybojovat nebo vyzískat prostě na té politické úrovni tohle. To je jediná možnost. Jinak není. V tom Německu to je odlišný, protože tam to je ve vlastnictví těch městských podniků, protože tam to byla taková tradice. Že? No, tak u toho vodárenství ty vaky, kde jakoby je sice vlastní obce, ale provozuje to na základě té dlouhodobé smlouvy někdo jiný a vlastně na tom vydělá někdo jiný, tak ty mají minimálně 90% toho vodárenství. Takže v podstatě 90% je buď vlastně nějakými už těmi národními korporacemi předážen veolí, anebo tam mají tyto dlouhodobé smlouvy. Potom existují ty ostrovky pozitivní deviace, který říkal pan kolega, že vlastně, například, i když zase, je tam otázka té motivace, Slaný nedávno vlastně zaplatilo veoli za to, že zkrátí smlouvu roku 2015, asi z roku 2023, já myslím, že tuším 17 milionů, ale to mi neberte za slovo, že jim prostě zaplatili za to, aby tu smlouvu zkrátili, že potom udělají standardní koncesní řízení, nebo výběrové, ne koncesní, ale je to prostě výběrové řízení, na toho provozovatele a pak už Evropská unie umožním dát tu dotaci. Takže jim jde zase o tu dotaci, jim nejde o nějaké
jakoby vylepšení, aby teď získal tu dotaci a pak to klidně zase dají té roli, aby se o to nemuseli starat. Takže tam si obávám, že jakoby ta situace není jak pozitivní, jak by to vypadalo. A u těch tepláren, tam je to možná ještě komplikovanější, je snad pár městských tepláren, ale naprosto většinu mají takové ty podivné existence, jako Křetínský a podobně, že jo, takže... No, jmenujou se nějak, ne? No, třeba Křetínský, že jo, takže... Třeba jeden kmotr nebo druhý. Další kmotři, takže... Zůstaňme u toho názvu. Takže, anebo je vlastní, je zase zahraniční vlastníci, například rakouské, německý kapitál, tak je vlastní hodně tepláren, takže tam myslím, že to ještě horší, než v tom vodárenství, ale skutečně přesně číslo nevím, ale taky bych to dodal minimálně 90%, že bude mimo nějaké municipální, nebo už vůbec v nějakém komunitárním nebo podobném vlastnictví, ani státní, a státní vlastnictví tam je zcela minimální. Myslím, že to teplárnu, že Brno, ne? To nějak, že se Brno povedlo nějak koupit. Snaží se Plzeň také, snad se, myslím, snažila koupit, ale zase tam se různé takové ty právě háčky, že si to zase, si to si třeba koupí, ale pronajme a tak, takže... Jak jsem říkal, jaký ten trend, že, což asi málo kdo má přehled, protože to... Jakoby ten trend vypadá, že je skutečně k tomu postupně se to jako deprivatizovat, ale pomalinku, a jsou to otázka těch motivů, jestli to je dlouhodobý trend, nebo jenom taková ta Evropskou unii jako inspirovaná záležitost. No, samozřejmě u těch tepláren, tam by to možná viděl lépe kolega, ale je tam je taky významná věc, že tam je možné dělat různé solární teplárny, já nevím, jo, kogenerace a tak dále, tak dále. Takže ty města najednou přišly na to, že je škoda, když to vlastní nějaký ten vlastník soukromý, kde on. To jsem tady neřekl, ale jsem to v té, jakoby v té, to je taková zajímavá věc, že vlastně, já nevím, jestli víte, jak funguje regulovaná cena, tam vlastně máte nějaké uznatelné náklady, které vám regulátor uznává, a čím vyšší jsou, tak tím je to lepší pro vás, jako tu firmu, protože vy si kalkulujete třeba 10% zisk na tyto náklady, takže když to regulátor přesvědčíte, že potřebujete prostě obří přivaděč vody, metrovou trubku z Mělníka do Strašecí, a že si tam můžete dát, tak samozřejmě o to se vám zvedne zisk potom, že jo? Protože tam máte najednou náklady miliardu. Tak když si to rozpočítáte na 90 let a tak dále, tak dále, tak vám z toho vyjde třeba milionek ročně navíc. Prostě jenom protože jste tam postavili betonovou podpisek, no, tak k tomu si přihlásit 10%, to už je váš zisk. A samozřejmě na to nakalkulujete i další ty jako správní režie, výrobní režie, takže to jsou další peníze, které vám tam natečou ještě bokem na ten zisk jako takový. Takže jako obávám se, že to je problém. A je to i problém regulace. A to je, tam zase možná by pomohla ta lokalizace, že to ty občané mají pod kontrolou a nenechají si tam. Že ty regulátoři u nás nezvládají, já nevím, jestli máte zkušenosti s ERU třeba, tak energetický regulační úřad, nebo i ministerstvo zemědělství, které reguluje to vodárenství, to prostě absolutně nic nedělá vůbec. No, to já jenom připomenu k tomuhle, k té regulaci tady v roce 2010, že jo, víme, jak je fotovoltaika ve všeobecné nenávisti, že jo, to je prostě už česká taková klasika. Proč je tomu tak? Proč jinde je jaksi hájena, obdivována? U nás v roce 2010 na počátku byla výkupní cena elektřiny z fotovoltaických panelů na volném prostranství, byla o 67% vyšší než v Německu. Čili ty elektrárny, které se v Německu začaly šroubovat do země, se dělá různé betony, šrouby, tak tam přijeli hned je vyšroubovali z té země a podvezli je do Čech, kde teda si zařídili, že jo, přes nějaké spojky tady rychlé povolení a začali to, přihlásili to tady a začali to provozovat z území České republiky, protože kdo by pohodl 660% jaksi nárostem zisku, že jo, to by byl z podnikatelského hlediska blázen. Takže proto je teda Česká republika, a proto je Česká republika takhle na tom špatně. Samozřejmě tady ani nebyla žádná, a to za to může taky ERU, že jo? Může za to asi víc ještě parlament, že ERU říká, že na to jako upozorňoval, asi na to upozorňoval málo, nevím, protože tu s tou cenou měl hejnat. Je tady ještě jiný aspekt toho podobného, že oni vlastně nerozlišili příliš výkupní cenu od fotovoltaiky na střeše, z fotovoltaiky na volném území, což je zásadní chyba, že? Protože my si všichni myslíme, že by měla být integrována do budov. Jmenuje se to Building Integrated Photovoltaic. Jo? Takhle, ale fotovoltaika na střechách, ve fasádách... On nejde ten telefon? Ne, ten jde? No, to když se přiblíží, tak není slyšet. Dobře, pardon. No, takže tady vlastně u nás nebyla tahle regulace správně provedena. Jo, tady ta cena výkupní byla stejná jak pro malé i velké systémy, jak pro systémy na střechách, tak i na polích.
a proto na tom poli to bylo mnohem dražší než v tom Německu a proto ty němečtí investoři sem přišli a postavili tady u Stříbra desítky megawattů prostě fotovoltaických panelů. Ale je to třeba německý penzijní fond, jo, čili je to taky i ta skladba těch vlastníků je prostě jiná. Tady jde ještě o vlastnictví, když porovnáváme furt Německo a Česko, v Německu je, proč jsou vlastně ty obnovitelné zdroje, zase budu říkat vlastně to stejné, co už jsem řekl, no podobné, proč jsou obnovitelné zdroje v Německu hýčkány a milovány lidem, protože jsou z 51% vlastněny soukromými osobami, jednotlivci. A nebo v Dánsku třeba jsou vlastněny družstvy. Tam si představte, že před Dánskem je taková písečná lavice, která se jmenuje Vindmøllelak, co to znamená, a na té je už asi 10 let postavená, tehdy tedy nebývale veliká, dneska už ani ne, větrná farma, která má nevím, asi 60 MW nebo kolik všechny ty turbíny, a ta je vlastněna 4 500 převážně kodaňských občanů. 4 500. A tady, když to někde řeknete, tak mu řeknu, no to přece vůbec nemůže fungovat, když tolik lidí se nemůže dohodnout. No tam ta dohoda je asi jednoduchá, protože když teda elektrárna netočí, tak ji musíme co nejrychleji opravit, aby dělala prout a aby dělala peníze. No a naším společným zájmem je, aby to fungovalo, aby jsme měli čistou energii. Takže někdy prostě se to nechá asi nastavit a někdy se to nechá zjevat. Možná, že by to v českém prostředí nefungovalo, já nevím. Ale já bych chtěl říct něco k těm Kněžicům. Tam samozřejmě oni dostali dotaci od Státního fondu životního prostředí, na což mají teda jaksi nějaký právo, ne snad zákonný právo, ale jako mohou požádat. Když splně všechny ty podmínky za A a za B potom měli půjčky, ale oni ty půjčky dobře splácejí, pokud nevím. No. Něco od toho fondu byla dotace a něco byla taky půjčka, nějaká neúročená nebo velmi nízkou úročená. No ale nebylo tam rozkrádání moc kansky, protože ona chtěla ten příklad, chápu? No. Vidíte, normálně 20% se musí odevzdat ten... Jasně, musí tak se dát. Tak to máte vesmě. Říct, pane Milan. No. Je no, tak laska. Jasně. Dobře. A jak je to s tím plynem? To asi vy nejste od toho, jako... Počkejte, jak s plynem? Jako s plynárenství? No, jak plynárenství. Jako plynárenství. To já vám asi úplně nepovím, ale... No, já vám to můžu do toho strčit. No. Malý obce nemají plyn, protože Raiffeisenka půjčovala, když dali školku. Oni neměli školku, tak Raiffeisenka tam nešla. 3 000 našich obcí malých dělá dohromady půlku Temelína. Je tam 150 tisíc vejvinkářů, který topějí. Mají 7 000 důchod. Když půjdeme v obci, to je hlavní, která má ten obecní úřad, ne těch 7 osad a tak dále. Když jim budeme, jak se říká, zlepšovat to, že budou platit jenom půlku za veřejné osvětlení, tak to nemusíme dodávat ČEZu, já vím, jak to chodí, oni vás nepřipojí. Čili to znamená, že to budeme spotřebovávat doma, to, co jste chtěl, to bylo v pořádku, a budou to vyrábět ten český bambus, to je křídlatka, která je zakázaná, no tak my už jsme si to prosadili, že v Německu je to povolený, takže ten český bambus tam plní tu, má to stejný gigajoule jako hnědý uhlí, ale nedělá to tu síru, takže my máme během 2 let proti sobě 2 věci. Stát chce vyměnit 500 000 kotlů. Ty, co jdou na plyn, jenom proto, že lidi nechtějí už topit plynem, jo? Protože je to dražší. Jenom vařit, tak na to nepotřebuje kotel. Čili to znamená, že my jsme dneska v situaci, že každému na té malé obci, kterých je 15 nebo 20, těch obecních čísel tam, můžeme vysvětlit, že když budeš brát... A kdo my? Já furt nechápu, co jsme my. Družstva z první republiky, podle Feyerabenda, jsou to družstva elektrizační, kterých tenkrát bylo 10 000 a u nás jich bude 3 000. A jak no to se ten ptá přece vzádu, kdo to bude řídit? No budeme to řídit selským rozumem, my, kterým nám je 80, stačí, ne? No, kvůli tomu jsem v severních Čechách. A to, že se tomu lidi smějou, to není podstatný, chápete, to není podstatný. Dalším, pokud je nějaký další námět nebo příspěvek, ano. Jak měl kritickou zkušenost alternativa z dola, jak měl kritickou otázku na to pana ministra, tady já myslím, že tady družstva jsou družstevní asociaci České republiky, jestli by se to organizovat, ale nebo jestli jsou bere. Můžu na to něco říct? To je otázka na vás. Na vás, přijde.
Ta knížka od Fahrenbenda vyšla před 2 lety, družstevnictví do roku 1952. On tenkrát dal dohromady 10 000 družstev a byl mladší než já. Čili to znamená, že máme tady dobrý vzor, Dánové to dělají taky, takže si myslete, že máme udělat 3 000 družstev v každé té obci, kde je 15 nebo 20 občanů, sedláků nebo ty, kteří opustili Bakalu v té Ostravě, když jim zvednul nájem na 14 000 za 2 pokojové kvartiry. Čili ono to všecko krásně funguje, že až ten pán, co zároveň říká, kdo nerozumí družstevnictví, no tak to přece nemáme vejít my, když máme tady tu dávno infrastrukturu připravenou. Ale nesmíte se bát. Vy mě připadáte naprosto jako hrdina, no ale vám to nikdo neříká, že? A jo, některý jo. Mně tady přijde důležitý právě v tom, o čem diskutujeme, že to tady několikrát zaznělo, já si myslím, ta otázka financí, protože samozřejmě pro tyhle aktivity je nutný se dát finance, když vidíme právě ty úspěchy, ať už ústředního nebo toho komunálního, ty komunální zprávy veřejných služeb, tak tam vždycky ty finance hrály důležitou roli a proto vznikaly, ať už teda komunální bankovnictví, který vlastně předcházelo ještě vzniku toho družstevního bankovnictví. Obojí tedy bylo nejúspěšnější tam, kde to mělo nějakou státní podporu, jako třeba v Československu, na rozdíl třeba od Německa, kde ta státní podpora vlastně těm družstvům tak velká nebyla. Takže jak vy vidíte, jako zase je to provoba otázka i konec konců do pléna, jak vidíte vlastně jako tu roli a možnost jako to vzniku komunálního bankovnictví, potřeb peněz, přístupu k úvěrům, nějakým rozumným úvěrům, že nejenom těm bankovnictvím, jaký jsou vaše zkušenosti s bankama a tak podobně. Takže teď bych to vzal od Milana třeba. No, já myslím, že u nás tady žádná taková banka zatím není, že jo? Že určitě by bylo prima a hrozně potřeba se o takovouhle banku jako zaručit. Víme, že jsou banky jaksi neziskový, že jo? Vůbec ziskový banky, vůbec úroční banky. Slyšeli jsme to právě na Open Space, že tam brněnských kolegů před několika lety, že jsou banky etický, že jsou banky zelený, který platí jenom tyhle ty věci a platí si skutečně jenom jako tu si skutečný náklady a nějakou nepatrnou marži k tomu. Takže takovýhle banky tady potřebujeme. Jsem říkal, jestli vzpomínáte, že právě ta banka GLS, ta německá, která jedna z těch několika těch bank německých, který mají takovéhle vlastnosti, který jsem vyjmenoval před chvílí, tak ty se podíleli hodně na reprivatizaci nebo rekomunalizaci těch šinovských sítí. Takže to by bylo určitě velmi potřeba. Já myslím, že se dokonce bez toho nemůžeme hnout. Já teda mám podobný názor, jsem trošku pesimista v tom, jestli se to povede u nás implementovat. No, už jenom s ohledem na právě tu, jakoby, co se podařilo podle mě těm všem neoliberálním vládám, co to bylo, co to byly za těch 20 let celou dobu, tak se podařilo například to takové to, jakoby ten etos toho družstevního bankovnictví zdá se úplně zdiskreditovat, ty kampeličky prostě jsou dnes si mnoho lidí synonymem pro nějaký tuneláže a podvod a tak dále, takže se trochu obávám, jakoby, samozřejmě vím, že tady kolegové z Alternativy Zelá tak se snaží masivně toto jakoby propagovat, ale pořád se obávám, že většina lidí to bude mít velikou nedůvěru, takže asi zase jenom nějaké ostrovky pozitivní deviace postupně pomalu to nechat vyrůst a pak třeba se to podaří. A určitě by tam byla potřeba státní podpora, což se obávám, že zase teď v tuto chvíli určitě ne a uvidíme, jestli v budoucnu někdy, no, aby se objevilo. Já pak až všetci odiskutuji, tak já pak tomu něco řeknu. Jestli můžu, tady byly zmíněny ty sluneční elektrárny. Já jsem byl před několika lety, už asi více jak 10, jsem byl na prvním energeticky nezávislém území Evropské unie, to je ostrov Samsø, který leží mezi Jutlandem a Zélandem v Dánsku. Je to ostrov, který má asi 3 500 obyvatel. A je to hlavně taková rekreační letní destinace, takže potom v létě je tam teda spousta lidí. A ten ostrov je od roku 2002 nezávislý v elektřině i v pohonných hmotách na ty trajekty, které tam jezdí teda z jedné i z druhé strany.
A tam já jsem právě viděl třeba solárně biomasovou teplárnu, což si myslím, že je dobrá kombinace. To je 1000 kilometrů na sever tady od Prahy, že jo, je tam tady mnohem chladnějíc, víc tam fouká, že jo, jsou tam větší tepelné ztráty a tak dále. Té biomasy na tom ostrově roste velice málo, velice bídné, takové řídké borové lesy. Ale oni to prostě s tím zvládají, zvládají to s touhletou borovinou tyčovou a zvládají to se slámou. Samozřejmě pokud jde, tak je určitě lepší použít sluneční energii, protože třeba katedra energetiky, na který jsem kdysi působil, tak ta teď dělala studii. Ani ta biomasa není, co se exhalací týče, žádným medem. Zejména když se tam spaluje kvalitní dřevo, tak je to ještě jakž takž dobrý. Ale čím větší odpadní, čím je to jako větší odpad, že je to nějaká sláma nebo nějaká řepková sláma nebo takové, tak tam jsou skutečně takové ty chlorované persistentní látky, který určitě nelze doporučit, čili já bych určitě sázel na to, a pokud se na sluneční energii a na tu biomasu jenom jako na doplněk. Jo. Já myslím, že to nakonec vyjde levnějc, když si třeba představíme, že by si i víc teda lidí udělal. Dneska jsou třeba ve Švýcarsku domy, které jsou 100% vytápěné jenom sluneční energií. Vám se to zdá být jako pohádka, ale je to dům, který má uprostřed sebe válcovitou nádobu, která je třeba 35-40 kubíků vody, je řádně izolovaná a je z toho vytápěn dům, kde je 6 nebo 8 bytových jednotek, či taková malá bytovka. Prostě funguje to. Ti lidé, já jsem četl rozhovor s těmi lidmi na německém webu, a oni říkali, no my jsme se sem stěhovali skutečně s velkou nedůvěrou, a jsme si říkali, to přece nemůže fungovat, tohle to, a ono to funguje. A ti lidé se skutečně desítky let, co to bude fungovat, tohle to, což by mělo, tak se o žádné topení starat prostě nemusí, protože přes léto se naakumuluje, mají tam samozřejmě malou biomasovou nějakou dotápící jednotku, a oni říkali, že ji prostě za 2 roky vůbec nevyužijí. Takže to slunce nám poskytuje dostatek energie na tyhle ty všechny věci. Takže to vem koncem nakonec vyjde levnější logicky. Ale potřebujeme na to studní kapitál. Že bez toho studní kapitálu se prostě nahneme. Pak ta počáteční investice je veliká. Když si pak uděláte cash flow a zjistíte, že nemusíte kupovat palivo a že jenom nějaké drobné opravy, protože dneska už ty technologie jsou kvalitní a vymyšlení, takže to je nakonec to levnější. Prosím? Jak je asi ta kolika? Co? Ta investice, když si budete chtít udělat solární dům dneska, já vám řeknu špičkový produkt, kolik stojí teda ta elektřina, to teplo bude levnější, tak je to teda docela hodně peněz, jo. Ale oni vám garantují, že vám, a teď nevím, jestli Konerky to asi dělá, taková německá firma, vám zařídí XY naváděnou fotovoltaickou plochu vedle baráku třeba nebo na barák, která má, myslím, že 10 metrů čtverečních, a ta garantují vám, že vám to pokryje jakoukoliv elektrickou spotřebu. Dají to včetně teda ty regulace a akumulace do akumulátoru. A že to prostě pokryje i tedy třeba v těch zimních dnech, ale oni to garantují, a tohle to stojí 25 000 euro. To znamená, stojí to 650 000 korun. Je to hodně, a oni garantují, v té ceně je, to je špičkový produkt a je teďko nově na trhu. Jo. To znamená, že ta cena půjde dolů, protože oni samozřejmě chtějí na začátku vyrazit jako víc, že, aby ty náklady spojený s výzkumem a vývojem a tak dále dostali pod čepici rychle. Ale já si myslím, že to půjde dolů a že zase, když to srovnáte s cenou toho celého domu, tak to zase až tolik není, když elektrika půjde. Víte, co se tady připravuje? Jestli se bude stavět ten Temelín, že jo? Já to pokládám teda fakt za zločin. Já vím, že možná mezi váma je několik příznivců jaderní energie, ale to je jedno prostě. Jaderná energie je prostě absolutně špatná, absolutně vedle. No, ale jeden z těch největších aspektů je prostě její cena. Ten Temelín, já jsem slyšel tady toho Bartušku, že jo, to je velvyslanec pro energetiku, taková zvláštní funkce, nevím u koho dělá toho velvyslance, tak tenhle ten chlapík prostě tady v hotelu Marriott u nádraží, takovej malý skromný hotýlek, tak tam vyprávěl o tom, že ta dostavba bude stát 60 miliard. Dneska ještě ani není vybráno, kdo to bude stavět, ještě ani není vybrán, jaký typ, ona sice probíhá už EIA, ale neví se, jaký typ tam bude, to je neuvěřitelný.
A je ta cena někde mezi 300 a 400 miliardami. To se ještě nezačalo stavět. A když si vezmeme tedy, když si vezmeme zkušenosti z té výstavby francouzských a finských reaktorů, těch nových EPR, European Pressure Reactor, Evropský tlakový reaktor, Olkiluoto a Flamanville, tak tam se ta cena během toho začátku, od začátku zvýšila třikrát, 3,5krát dokonce v tom Finsku. A já jsem potom mluvil s paní Drábovou, na nějak právě tam v tom hotelu Mario, a ta říkala, no to je proto jednoduchý, to je proto, že tam mají veliký provozní náklady a že tam špatně namíchali beton. No si představte, že jaderná elektrárna je skutečně největší stavbou této civilizace. To je bezesporu nejkomplikovanější, nejdražší, srovnatelnou s kosmickými lety na měsíc, řekněme. A oni tam špatně namíchají beton. To je prostě úplně neuvěřitelné. A já jsem se dozvěděl potom v Německu jinou věc a v Německu jsem to rovnou konzultoval s Polákama, s kterýma jsem se tam setkal, je velká iniciativa. Jsou poměrně blízko toho Finska. Jo. A tam jsou právě, tam jsou polští pracovníci na té elektrárně, kteří jsou zase takovým tím způsobem jako pronajatý, to znamená, oni nejsou zaměstnanci té firmy, ale jsou najatí zase nějakou jinou firmu a ty dostávají 2 eura na hodinu. A ty Poláci mi to potvrdili tam, že to je pravda. Zkuste nabídnout 50 korun někomu, kdo vám bude rekonstruovat koupelnu. Vám asi něco by ošklivýho řekne, nebo možná i udělá. Takže není se co divit, že třeba špatně namíchali ten beton. Já zase rád by vám možná postavil raketu na měsíce. Ale já se dostanu hned ke konci. Je zpráva, která se jmenuje na netu, dokonce i česky, která se jmenuje Temelinomika, jako ekonomika Temelinomika. A tam... Ta je pozitivní, ta je ta správa. Ne, ta je vysoce negativní. A já myslím, že už přijde se k ty pozitivní. Že řeknu něco pozitivní. Neřeknu, že jarený je vůbec nic pozitivní. To bude mě nikdy neuslyšit. Protože já to ani nevím, co tam je pozitivní. A tam oni spočítali, že pak, že se to... Že jednak si myslí, že to vůbec tedy Česko dostaví, což je dobrá zpráva. A když to tedy dostaví za různých půjček a tak, takže ta výrobní cena, to je takzvaná ta silová elektřina, bude stát 3,99, to znamená 4 koruny. To je prakticky třikrát tolik, než stojí dneska. Takže to jsou zprávy. Potom i tato jaksi soukromá elektrárna za těch 625 tisíc, kolik bude levná. Tady byl dotaz. Já bych se chtěl vrátit k těm družstevním bankám, těm kampeličkám. Kampelička není žádná družstevní banka, to je v podstatě akciovka. Jo. I v některých se tam, že každý předatel má jeden hlas, ale družstevní banka je třeba Mondragonská banka. Jo. Mondragonskou banku založili družstva. Každý družstvo je tam družstevníkem. Takže zisky jdou do těch jednotlivých družstev. Jo. A oni mají každý má jeden hlas, takže ta banka funguje ve prospěch družstev a dává velkorysý investice na rozvoj těch družstev. Banku měli i Slušovice, ale neznám jejich princip. A může být třeba, dovedeme si představit, jak bojím za to, aby byla třeba Česká národní družstevní banka, kdyby družstevníkem třeba mohl být i každý region, anebo každý okres, takže by zisky z té banky šly do těch okresů. Takže by prostě to by bylo naprosto rozdílí oproti soukromým bankám. No, já bych tomu ještě dodal, že... Pojišťovna by takhle mohla fungovat, prostě jde, ale prostě není o to zájem. No, já bych tomu dodal ještě, že prostě po světě máme ještě vedle teda družstevních bank ještě tisíce a desetitisíce komunálních bank, což jsou banky, které jsou vlastněny komunálem. Vy z Německa nebo z Rakouska znáte Sparkasse, což jsou pod zvláštní koncesí spravované banky, jejich možností je investovat pouze v rámci regionu a jejich úkolem není vytvářet zisk ani pro ten okres nebo pro ten region, ale jejich úkolem je právě poskytovat přístupní úvěry a zajistit bezpečný střádání pro vlastní občany. U nás to bylo taky, protože Česká spořitelna vlastně kopírovala Rakousko-Uherska tenhle model, když to nabourali komunisti a pak to teda úplně zrušil nástupnický režim. Takže tam je tam byly... Ještě tam byl dotaz... Já jenom jsem chtěl doplňující otázku. A kolik stál vlastně původně teda Temelín, když to porovnáte s tím, co teďka je, co se teďka dá očekávat? No, ta první část měla stát asi 80, pak to nakonec šlo přes, úplně přesně se to neví.
80 miliard stálo to. Stálo to přes 100 nakonec. A úplně přesný číslo, jako se rozcházejí tím údaje. Přes 100 miliard. Já jsem chtěl jako připomenout, že zatímco třeba u té solární energetiky a větrný, tam se zvyšuje neustále dosti rychle ta efektivita, to znamená, že se snižují ty náklady, takže se asi i snižuje ta cena. Tak jako je pozoruhodný, že třeba u tý, v naší verzi zlodějský samozřejmě, že u toho Temelína to je najednou třikrát dražší. Já vám to povím, já jsem nad tím dlouho přemýšlel, nikde jsem to večer, tenhle ten závěr, který vám řeknu, ale domnívám se, že to je tím, že výzkum větrných elektráren, vy si můžete svou větrnou elektrárnu postavit v podstatě v garáži, nejrůznější typy, když budete brouzdat na letu, tak najdete takový otáčející se věci, až se vám s tobou točit panenky. A to stejný s fotovoltaikou. Prakticky každá technická univerzita má nástroje na to, aby dělala fotovoltaický výzkum. Jo. Máte tam napařování, epitaxi nějakou, máte tam nějakou povrchovou analýzu S-ku nebo něco takového. To jsou sice drahý přístroje, ale ty ústavy je mají. Vy si můžete laserem upravit ty křemíkové povrchy, napařit si tam nějaký další a docházíte prostě k neuvěřitelně významným pokrokům, poznatkům a výsledkům, protože neznám jiný obor než fotovoltaika, která by udělala za těch posledních 10 nebo 15 let takovejhle pokrok. Ne, není nic jiného. Němci mají laboratorně připravenou výrobu tištěných fotovoltaických článků, tištěných třeba na plastu nebo nějakým nerezovým tenkým plechu, který bude produkovat cenu, když bude nasazený do průmyslového měřítka, konkurenceschopnou s uhlím. To znamená někde v nějakých 90 halířích za kilowatt hodinu. Čili ten starý systém je v troskách. A je to proto, protože my jsme, co se týče tedy jaksi těch drobných jaksi věcí, vymyslet nové technologie, napsat knihu, dělat symfonii, při které se všichni rozpláčou, tam jsme dokonali. Tam určitě umíme udělat veliké věci, protože takhle jsme byli potřeba, takhle jsme byli nuceni životem a celým tím vývojem lidstva, jak si se to museli jsme se naučit. Zatímco máme-li jak si uvažovat o tom celkovém globálním systému, tak tam jsme úplně vedle. To prostě neumíme, protože to jsme se nemohli naučit, tak to neumíme prostě. A když byste tohleto chtěli srovnat s jaderným výzkumem, tak ten je samozřejmě mnohem, mnohem dražší a proto ty výsledky jsou tam pomalejší, protože tam se to dělá jenom na několika místech. Čili tam je to proto drahé, protože je tam málo naší kreativity. Ještě vzáru někdo? Ale já jsem se chtěl zeptat, já často slyším vlastně argument proti fotovoltaice a proti větrným elektrárnám, ten, že vlastně tyhle zdroje vytvářejí tu energii jenom vlastně v závislosti na počasí a někdy prostě vytváří hodně a někdy vlastně skoro vůbec. A že prostě tady ty výpadky, že to je veliký problém a že vlastně jako lidstvo stále nedokážeme efektivně vlastně akumulovat tu energii, takže že to je jakoby neudržitelný. Takže jestli je na tohle nějaký teda argument. Dobře, a ještě nám ten druhý dotaz, kde to zapamatujeme, tak ještě vy, protože to bude poslední, nebo jestli má ještě někdo nějaký... Můžu teda říct něco pozitivního? No řekněte něco pozitivního. To je silnice. Tak z každý tyhle ty vesničky, kde je těch 15 nebo 50 popisných čísel, tak odchází 3 miliony korun na nákup uhlí od Uhlobaronu a elektriky od ČEZu. 3 miliony z každý tyhle ty malé vesnice, kde je 15 až 50 popisných čísel. Takže to je ta akumulace peněz, který máme od těch... Myslíte ročně? Ročně, no, vždycky ročně. My všechno počítáme ročně. Ten Melista taky ročně. Že? Čili jde o to, sice ho pak stavili 10 let, ale to je jiná věc. Druhá pozitivní věc je nesmírně důležitá s těma kampeličkama. Já totiž tím, že jsem měl možnost dělat 10 let předsedu, kde nebyla ani koruna, měli jsme korunu na jednotku horoměřící, no tak jsme pak měli víc, protože jsme se naučili hospodařit. Ale důležitý je, že představte si na tyhle ty 3 miliony, co odcházejí z té vesnice, je ochotná půjčit jakákoliv evropská banka. U nás to dělala Raiffeisenka. Sice některý prospěřují tu školku a to ostatní, a už jim nepatří ani kostel, ale to je jiná věc.
Čili, jestli bych chtěl mluvit pozitivně, tak my máme ještě v záloze Stirling, ale to vám teď nebudu vykládat, protože byste chtěli to hned zítra dělat. Tak to by myslel pastor před 150 lety a je to zakázané. To je všechno, co jsem chtěl říct. Tak je ještě jeden. Já jsem se chtěla zeptat pana Nováka, jestli jsem to dobře zachytila, to převzetí toho vodovodu v Halově. Mu došlo v listopadu 2011, jako před rokem, vy jste říkal v listopadu. Myslím, že tam nepreagoval. Těch kanalizací v listopadu, no. Byly to kanalizace, ne vodovod. No, vodovod ne, tam ta smlouva je platná, takže to bylo. No a jak to to v listopadu minulýho roku teda? No, ale spadnou no, roku. No. A je to, jak to převzetí probíhalo? No, protože oni neměli smlouvu. Takže vlastně to dělali úplně nezákonně. Tak my jsme prostě kajdou. Řekli, jděte pryč. A šli. A oni museli, protože nemohli. Takže... A to jsem ještě neřekl, že oni neměli ani povolení krajského úřadu tomu, aby ten majetek provozovali. Což je teda úplně jako velikáčný. Ale korupční. No, neměli právě. Ani urálta neměli žádný povolení. A může to být jako recept pro další obce? Pokud je někde takový bordel, jako byl u nás, tak určitě. Takový hrdina. Rozkoumávat smlouvy. Proto jsem právě také chtěl říct, že já jsem právě skutečně netušil a většina, 99% toho města netušila, jak to tam vůbec je, takže skutečně ty kotelny jsou pořád města po těch 20 letech. Nikdo to nevěděl. Jsme si všichni mysleli, že jsou toho té firmy NS. Takže jako možná, když se někdo dá na tu cestu a bude si ty smlouvy procházet, a tak zjistí ještě spoustu věcí a zajímavých i v jiných městech. No, doporučuji ochránku. Ale chce to rychle, než teda, jako oni na to taky přijdou a začnou korumpovat ty ještě funkční zastupitelstvo, aby to vyrovnali ty smlouvy. Takže oni taky hned tak nedohledají. No, tak uvidíme. Ale Františku, poslední dva dotazy. Cirka, já jsem si chtěl dotazat, ta Veolia, to je francouzský. No, tak už je to asi dva roky, tak byl v televizi film, že někde nějaký francouzský městečko, bojovali s ním asi dva roky, pak to vybojovali. A právě říkal v podstatě to, co ví, jakože tam museli hrát různé finty, aby odhalili ten systém, ty Veolie, jo. Jak to teda je to? Tak jestli třeba by se to dalo, ty vaše zkušenosti, že jo, nebo možná i u těch Francouzů, a zase to jako, to, co jste vyšťourali, nabídnout těm ostatním, aby měli šanci, jako víte, co myslím, no. Jak to zobecnit, nebo to... Ještě to, jste víte, tam je poslední, skutečně poslední otázka, Spražířek, stručně. Tady skeptika na jadernou energetiku, jestli by byl skeptický, kdyby se prožal jedná fůze, a bylo to na principu jedné fůze. Tak, Pavel Novák začal odpovídat a... Já jenom tady to, ty zkušenosti, no, u nás to byl skutečně jakoby neobvyklý chaos, jo, ale my se například teď s tou právní kanceláří, kterou vlastně používáme neustále, protože my prostě s nimi jednáme pořád s tou Veolí a pořád se 14 dní, prostě já se vidím s novým poslancem panem Bernáškem z VKM a s celou tady tou ODSáckou chátrou a pořád se s ním jakoby dohadujeme a používáme intenzivně tu právní kancelář a tady probíhá několik právních jakoby sporů na Zlínsku hlavně a u nás, kdy se skutečně snažíme my nebo i další lidé o to úplně rozbít tu původní privatizaci, protože tam pravděpodobně došlo k jako nelegálním a nelegitimním procesům během těch valných hromad, kdy například byly jakoby skoupené hlasovací práva těch jednotlivých obcí do společnosti netransparentním vlastnictvím a ty vlastně tam hlasovali potom jménem těch obcí, ale o jiných věcech, než jakoby měli plné moci. Takže je možné, že se povede právě na základě jakoby těch postupných kroků a toho zkoumání rozbít i některé ty privatizace a vlastně vrátit to do toho stavu těch 90. let některých těch vacích. Takže to uvidíme. Jo. Ta naděje tady je, takže ty zkušenosti my, jakoby, nebo ani ne tak já, ale další z radní jezdí po různých dalších městech a prostě i jakoby třeba s odolenou vodu jsme se snažili jim pomoci tady s tím, ale tam se to nepodařilo. Ale zatím. Ale prostě je víc takových měst, které se o to snaží, pokouší prostě najít nějakou skulinu, jak se z toho vysoukat. A jenom úplně na závěr takovou malou zajímavost, právě Veolie a druhá obrovská francouzská nadnárodní vodárenská společnost Suez byla vlastně vykopnuta z Paříže. Protože pařížský magistrát se znal, že privatizace se ne, jakoby tam nepovedla jejich vodárenský systému a byly vlastně tyto soukromé firmy, byla jim dána výpověď a už to Paříž provozuje vlastně sama vodárenství, takže... Děkuji.